Dobrý den, nacházíme se v katolickém domově studujících a dnes si uděláme anketu s otázkou, kdo nakreslil 3 Grácie. Takže máme tady první odpovídající. Řekni nám, kdo namaloval 3 Grácie? No, tak to vám neřeknu, protože to nevím. A teď se zeptáme Klárky. A Klárko, víš, kdo namaloval 3 Grácie? To opravdu nevím. Opravdu, tak jako můžeš si klidně tipnout, jako... Nevím. Vůbec nevíš. Takže správná odpověď je Petr Paul Rubens. Pověz mi, kdo namaloval 3 Grácie. Nevím. Nevíš vůbec? Ne. Ani si tipnout. Ne, to fakt nevím. A víš, jak ten obraz vypadá třeba? Ne. Vůbec nevíš. Nevadí, nakreslil to Petr, Paulo nebo Paul, tak nevím, Rubens. Takže Rubens je správná odpověď. Kdo namaloval 3 Grácie? Já myslím, že Rubens. Správná odpověď. Takže máme tady další odpovídající, jmenuje se Kačka a povídá. Kdo namaloval 3 Grácie? Prosím tě, není moc rozumět. Můžeš na to říct znova? Netuším, nebude mít dál trápit, byl to Petr Paul Rubens a my musíme jít dál. Máme tady další odpovídající a já se znovu ptám, jak se jmenuje autor, jenž nakreslil, namaloval 3 Grácie? Já nevím. Jak se jmenuje? Rubens. Rubens. No správná odpověď, je to Rubens. Je to Rubens. Děkujeme ti a kdo nakreslil, namaloval 3 Grácie? To bohužel jako nevím. A jestli nechceš tipnout třeba někoho? Asi ne. Ne? Asi netypla. Dobře, tak jo. A máme tady další odpovídajícího. Pověz mi, kdo namaloval 3 Grácie? Nevím. Picasso? Je to špatně. Nevadí. Pojď. Zeptáme se tedy další spolubydlící této mladé slečny. Takže povíš mi, kdo namaloval 3 Grácie? 3 Grácie namaloval Giovanni. No, je to těsně vedle, že mi fakt nic neříká, ale je to špatná odpověď, nevadí. A teď se zeptáme třetí spolubydlící. Povíš mi, kdo namaloval 3 Grácie? Renesance, že jo? Polovičové? Ne, je to... Počkej, jo. 3 Grácie. To vynoší, že jo? Jsou to 3 taky bacilátý ženský. No. Je to baroko a tam jsou jako běžné do kroužku. 3 Grácie. Tam na R, ten autor. R. No, podobný. Neřekla bych, že je to Rembrandt, ale jako... A tak to druhý, jak se jmenoval, třeba ještě nějaký podobný. Je to fakt podobný. Jako Rembrandt, tak je... To nevím. Nevadí. Takže teď se tam čtvrtý spolubydlící. Kdo namaloval 3 Grácie? Nemám zdání. Ty to vědět. Byl to Petr Paula Rubens.